tak my dneska jsme špatně zacházeli s momentum zápasu, vždycky, když jsme se dostávali do hry a měli jsme situace, kdy jsme to mohli překlopit na naši stranu, tak jsme dělali špatný rozhodnutí a domácí jsme sami poslali několikrát do vedení a ztratili jsme zápas, ale jsem přesvědčený o tom, že ta série půjde do 6, do 7 zápasů. Skvělá atmosféra tady, rozhodčí ani do toho moc nestupovali a mělo to všechno i souboje a myslím si, že to bude kvalitní hokej pro diváky a my se připravíme na zítra a věřím, že v těch detailech, které dneska jsme nedělali dobře, takže zítra napravíme a budeme lepší. Ano, čekali jsme těžký zápas, což byl, a já to nechci jako říkat, co chcem hrát, jak chcem hrát, taktiku máme jako nějakou, mrkneme se na nějaký záběry z toho zápasu, jsme rádi, že máme bod a půjdeme si zítra za dalším, takže to je.